Strana 64, cvičení 2, vyřešte slovní úlohy je zadání. Tady vidím nějaký diagram, sourozenci, tady koruny, tak já si tady v tom diagramu ještě doplním, kolik ty jednotlivé barevné pásy znázorňují. Takže červený to je, tady je 900, zelený 600, 800, to je 700 korun, 400, 600, to je mezi tím 500, protože to bude po stovkách, 200, tři, tady bude 300. Tak, dobře, a teďka tady je další informace. V diagramu je znázorněno, kolik korun mají naspořeno Vojta, Kamila, Tomáš a Aneta. Jo, ale nevím, kolik. Jo, už to asi vím, o co tady půjde. Víme, že Kamila má naspořeno více než Aneta a Vojta dohromady. Kdyby měl Vojta naspořeno dvakrát tolik, co nyní, neměl by více než Tomáš. No a samozřejmě, Ačko, kolik korun má naspořeno Vojta, Kamila, Tomáš a Aneta. Tak já si tak jména trošku zkrátím. Vojta, Kamila, Tomáš, Aneta. A půjdu znova do té slovní úlohy a vyndám z ní ty důležité informace a, ma a matematicky je zapíšu. Takže víme, že Kamila, Kamila má naspořeno více, čili je větší, než Aneta a Vojta dohromady. Takže A plus V dohromady. Tak a teď se podívám do toho diagramu, co mi k tomu odpovídá. Kamila to musí být hodně velký pás, hodně, velk, hodně peněz, protože se do toho musí vejít dva kratší pásy. Takže když bych odhadnul, že Kamila bude mít 900 korun, tak součet některých těchto dvou pásů musí být menší. 500 plus 700 mm, to není menší. 300 plus 700, to je 1000, to je tak. Hele, tyhle ty dva dohromady dávají 800, a to je menší než Kamila, takže to by odpovídalo. Ale tak zatím nevím, kdo je Aneta a kdo je uh, Vojta. Tak, a teďka tady máme, tak to jsme zpracovali, tu první informaci, a teďka tu druhou. Kdyby měl Vojta. Vojta, naspořeno dvakrát tolik, co nyní, takže dvakrát Vojta. Neměl by více než Tomáš, to znamená, že by měl méně než Tomáš. Tak, 900 už máme pro Kamilu. A teďka Vojta je jeden z těch dvou, takže tohle to bude Tomáš. A která je, který z těch dvou pásů, když dám dvakrát, bude menší než 700? No a už to vidím. 300 krát 2 je 600 a to je menší. Takže, Vojto, ty máš 300 a tady to je ta aneta. Tak, to jsme udělali, no a teďka si přerušte video a zkuste dodělat B, C a D. Tak máte, my jsme ještě předtím zapomněli zkontrolovat, takže Vojta 300, Kamila 900. Tomáš 700 a Aneta 500. Dobře, tak to jsme ještě dotáhli. No a co vy jste udělali v B? -čku? Kolik korun mají naspořeno sourozenci dohromady? No, tak 300 plus 700 je 1000, 1900 je 2400. Tak to bylo hodně rychlé, je to tak? No jasný, 2400 to šlo z hlavy. No a teďka C. -čko kolik korun by sourozence měli, kdyby každý z nich měl naspořeno o polovinu méně. Co je to polovina? Děleno dvěma. Takže všechno děleno dvěma. No a vyšly vám takovýhle výsledky. Takže 300 děleno dvěma 150, 500 děleno dvěma 250, 700 děleno dvěma 350, 900 děleno dvěma 450. Tak to taky nebylo nic těžkého. No a Dčko, nakreslete do sešitu obdobný diagram a zaznamenejte do něj údaje tak, aby měli sourozenci naspořeno pozor dvakrát více. Takže všechno uděláte dvakrát delší, takže tady bude 18, 14, 600. No a jak by takový diagram mohl vypadat, tak tady to trošku zkrátíme. Nějak. Takhle. Porovnejte s tím, co jste do sešitu narýsovali, načetli vy. No a tím jsme s Matýskou matematikou v pátém ročníku skončili. Takže ať se vám s výukovými videí k celé Matýskově matematice ideálně daří.